tanečních párů, a to Francouzska, jak účastníky, tak hudebním doprovodem. Připraveni už jsou Evgenia Lopariovová a Geoffrey Brissot a jejich až trochu divadelní představení, které si teď můžete užít. Začali jsme skladbou La Vie en Rose od Edith Piaf a skončili jsme písní I Like to Move It. A je vidět, že tahle dvojice si hodně užívá moderní rytmy, což je vidět také v jejich rytmickém tanci. Letos se jezdí na rytmy hip-hopu a street dance a to je něco, co téhle dvojice opravdu velmi sedí. Na evropském šampionátu letos jim to stačilo na celkové 9. místo. Tedy vylepšení, protože v roce 2020 byly 15. Je to nicméně taneční pár, který neuvidíme na olympijských hrách, protože Francouzům tohle jedno místo samozřejmě zabrali Gabriela Papadakisová s Guillaumem Cizeronem. Francie totiž po tom roku, kdy Cizeron s Papadakisovou nezávodili, má jen jedno účastnické místo.